Děkuji, dobrý večer přeju. Já kromě toho jsem teď mluvčí lékařské komory, tak svého času jsem velmi krátkou dobu dělal ředitele ústavu, který se léky zabývá, který vlastně má na starosti všechno, co se kolem léku týče. To je Státní ústav pro kontrolu léčiv, čili byla doba, kdy jsem se lékovou politikou trošku více zabýval. Ta otázka nebo ten problém soukromý obchod a veřejný zájem, to je přesně to, oč vlastně běží nejenom u nás, ale na celém světě, kdy na jedné straně máte farmaceutické firmy, které nemají žádný veřejný zájem. Oni mají svůj vlastní zájem, oni to jsou soukromé firmy, které mají své akcionáře a ty akcionáři chtějí zisk, čili ty firmy chtějí vydělávat peníze a samozřejmě prostředkem k tomu vydělávání peněz je to, že prodávají ty léky. My ale na ně koukáme poněkud jinak, my si říkáme ano, ale oni přeci jako by měli být součástí toho veřejného zájmu té léčby těch pacientů. Ale ono tak není, bohužel. Oni to jsou skutečně prostě soukromé firmy, které dodávají své výrobky a které potom jsou realizovány v tom zdravotnictví, které podléhá veřejnému zájmu. Ten veřejný zájem je samozřejmě určitou limitací toho zisku těch farmaceutických firm, protože ten veřejný zájem je velmi regulován. Je to rezort, který má omezené finance, čili není možné zaplatit všechny peníze, které jsou tak, jak by si farmaceutické firmy přály. Čili když si potom shrneme to, vlastně, co je vlastně veřejným zájmem v tom v té farmakologické nebo farmaceutické politice nebo v lékové politice, tak je to vlastně to, aby pro pacienty byly dostupné ty léky, které potřebují, i ty nové, a zároveň samozřejmě je zájmem toho regulátora, či toho, kdo platí státu zdravotních pojišťoven, aby to nestálo příliš mnoho. A to je ten největší problém, kterým se potom střetáváme uvnitř toho systému zdravotnictví, kde na jedné straně je, jak říkám, snaha o to prodat co nejvíc prášků za co nejlepší ceny, a na druhé straně je ten regulátor, který samozřejmě chce pro své pacienty dostat co nejvíc prášků za co nejlevnější ceny. No a to v tom je docela velký problém občas tohle to dát dohromady. U nás léková politika je v posledních letech naprosto chaotická. K její destrukci došlo za panování ministra Julínka, kdy do té doby fungující, i když s mnoha problémy, fungující lékový systém takzvané kategorizační komise, kdy se určovaly ceny kategorizační komisi. Já to potom v průběhu večera vysvětlím, jak se ty ceny dělají a co to jsou ceny a úhrady a tak dále. Nicméně ten systém byl poněkud jednodušší, byl přehlednější a stačilo pár kroků k tomu, aby byl i transparentní. Současný systém, kdy pan ministr Julínek celou tuto lékovou politiku určování cen, úhrad dal pod správní řád, tak se z toho stal naprosto chaotický a neprůhledný a strašně, strašně složitý systém, protože u nás máme 8000 léků. A chcete-li změnit cenu toho léku nebo úhradu ze zdravotního pojištění, tak toto musí být uděláno pomocí správního řádu, což je naprosto složité, dlouhotrvající a je problém, že vy, typický příklad, a tím už budu končit a předám slovo panu inženýrovi, typickým příkladem je, že máte skupinu léků, které třeba stojí 1000, jsou to originální léky a teďka do té skupiny, těch, dejme tomu 5 léků, přijde lék, kterému se říká generikum. Generikum je lék, který vyrábí už ne ta originální firma, ale firma generická, která ho může vyrábět poté, co tomu původnímu léku vyprší patent. Ten patent na tu molekulu je zhruba asi 15 let a po těch 15 letech už smí ten lék vyrábět i firma, která ho dříve předtím neměla ten patent, čili pro ní je to levnější výroba, protože ona nemá výzkum. Ona se nepodílí na tom vyvíjení toho léku a ty generické firmy to vydávají levněji. No a teď si představte, když do skupiny 10 léků přijde to generikum, tak vy musíte na každý ten lék, abyste snížili mu úhradu, provést správní řád. Provést ten úkon ve správním řádu, firmy se odvolávají, jsou tam různé blokace a další věci, čili trvá to strašně dlouhou dobu. Dříve v tom systému kategorizační komise toto bylo jedním rozhodnutím. V celé skupině se snížila úhrada ze zdravotního pojištění, třeba na úlek
je to tak, na úroveň toho nového léku, toho generika. Jo, čili ten systém v současné době je strašně neprůhledný, Státní ústav pro kontrolu léčiv nestíhá některé věci tak, jak by měl, i když to má ze zákona. Minister Heger místo toho, aby Státní ústav pro kontrolu léčiv přitlačil k tomu, aby ty léky docenil, přecenil, aby se snižovaly ty úhrady a ceny, tak změnil zákon a tu lhůtu ji prodloužil. Takže v této chvíli se u nás máme situaci, že máme léky, které jsou výrazně dražší než jinde, a pak máme část léků, které jsou třeba levnější než jinde, co zase vede k jinému paradoxu, že ty léky mizí z trhu. Protože tady je několik velmi chytrých firm, které ty léky prodávají na západ, čemu se říká reexport. Čili vlastně ta firma je odněkud a ten levnější lék u nás se najednou ztratí tady z trhu, pro pacienty to v České republice není a najednou se objeví prostě ten lék někde v cizině, protože tam ten lék je dražší. Samozřejmě není cesta, že my zdražíme ty léky, ale cesta je, že my donutíme ty distributory, aby také realizovali prostě ty léky na našem trhu. Jo, ale tohle je velmi složitá, léková politika je velmi složitá, velmi neprůhledná a v konečném důsledku pro pacienty nepřínosná, protože v současné době, přestože náklady na léky stále rostou, pacienti platí víc. Že to je důsledek současné politiky, současné lékové politiky. A to je na úvod asi všechno. Předám slovo zpátky.